Před svátkem patronky duchovní hudby svaté Cecílie se v brněnské katedrále konalo už 20. svatocecilské setkání. Otec biskup v jeho průběhu popřál letošním jubilantům Zdeňku Pololáníkovi a profesoru Františku Kunetkovi a poděkoval všem, kteří se hudbou podílejí na slavení liturgie. Využívám této příležitosti, abych vám všem poděkoval. Abych řekl díky vám. Díky za to, že nesete mnohdy i prostě různé boje. Díky za to, že ze svého času tvoříte bohoslužbu. Usnadňujete, aby Pán při ní se dostal do srdcí všech. To letošní svatocecilské setkání je ve třech ohledech takové výjimečné. Jednak je jubilejní, 20. Dále uzavírá se dnes projekt Varhaní preludia, který vlastně běžel 7 roků, na kterém se podílelo 22 autorů, varhaníků a skladatelů z různých diecézí v České republice. A do třetice to dnešní setkání je výjimečné, že všichni společně zde před Pánem oslavíme krásné jubileum významného hudebního skladatele a pokorného božího služebníka Zdeňka Pololáníka. No a nyní, jak si v těch letech kolem po té 60. jsem se opět vrátil pouze jenom k té duchovní hudbě, protože přece jenom jaksi nějaký základ pro živobytí tady byl a ta duchovní hudba jaksi je mě nejbližší.